Tak jak já říkám, ne tak jak vy chcete, vy prasata! Levá! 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 Která je levá? Levá! Ta levá! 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 Posuňme, mají... Levá! Být rychlejší. Mám. Já to jsi ty. Já to s tím neumím. To je kopí, ano. Dobře, já ti to uznám. Já ti to uznám. Počkej, out. Ohnivá střela. Jdeme. Kolik, jak to mám být? 10 vteřin? Oj to sem, ať víme, kde jsou život. A bum bum, ten první, au. Hezky, pěkně. Beru. Ne, pomoc! Začít. Díky. Jdeme. Ha. Odhození. Seš ty. A jsem mrtvý. Zabij už to, Matě. Kardinál je mrtvý! Ty mě stíš tady. Bacha na Matěje, nemohu zabít. Mrtvý v lajce. To je nebezpečné. To asi ne, jsem na to. Mám. Mám. Bacha šíby. Kolik mají těch kolíčků, už mají být tam mrtvý. Už to má, že jich mají dost. Zašli.
Jo, sorry. On je mrtvý, ale leží vedle. Nestřelu. Já se ani nezabojuju, všichni se nebojí. Nevím. Jsem strašně tvrdý. Mám. Jsem taky čurák. Sorry. Chcípni, drž hubu. Příkaz budu na naší straně. Ty si oces. Chcípni zde no, příkaz. Já musím. Víš, dobryč. Já jsem s váma, tyjo, teďka. Chvilku. Mám. A už nemusím, díky. Příkaz. Odhození už všichni. Odhození. Do 3 metry. Nemusí zázvat zbraň, spadne na zem. Já už jak jsem odhodil, jo, nejít. Je tam. Kurva, že jsem je to učil. Dobrý. Au, mám. Raději už to ukončete.